Vítejte ve vaší noční můře, zmrdí. Dělám si srandu, právě jsem se probudila po kalbě tady v Portugalsku a jsou zlámané jak spí. More, tam v té klubu Havana jsem utratila můj duch. A já přemýšlím o tím, co dnes na mě čeká. Tak za první mám úkol najít si tabáček, kde si koupím želíkací tabáček, nebo si prdelce. Potom pořádně zachálkovat a nebo podívejte na kočičku, jak mám krásnou a hlad mám takový, že by ho aj zežrala, že by ho zežrala. Ty kokos, toto mě připomíná pláže GTAčko. Kdyby tohle bylo GTAčko, vezmu kalašníkov a laču. My jsme hore more vine, je to prdel Luis Define. My jsme hore more vine, je to prdel Luis Define. Život očkej jako Guinness, pičo Finés, Robert Pires. More more všeho s mírou, držím střed Casemirou. Mím všechno jako Debo, pičo. Žlutá vesta, taky cesta. Chábři, tak jsem si tady objednala Ubra a jedeme se pohlednout po okolí. Kolem tebe projdu, seš hned píči, hned jak zajdu. Zběráš telefon, hned volá. Ty kurvo, jedna za mnou umírá. Ale nech mi to, už mi nepolej. Ani zprávy mi neposílej. Kašli na mě, mě si nevšímej. Už se mi vůbec ne... Měli jsme mít roušky a trošku jsme to ojebali. Víte, jak se říká Arabovi, který se směje? Ahmed. Co to je za party pro duchny? Zlatý dolar princ. Fabří, jdeme chalovat, jdem na to. Lidi, jsem přežraná jak Carlos po vážení. More, kdyby byl drip základní předmětem ve škole, tak tady ti dva za mnou propadnou. No a kam teď? Já chci tady na ten maják. Kurva, zrovna mají maják v rekonstrukci. Takovou cestu se sem hrnu. Tak aspoň nějaký výlet. Gadžata. Toto je nejúzápadnější od Evropy. Nejpozitivnější věc na Portugalsku je, že v Portugalsku se narodil Ronaldo a já jsem Ronaldo na TikToku. Jsem bowler už od malička. Kdyby byl TikTok fotbal, už se dám do nešestu. Tak chápři, teď jsme právě dorazili do Lagosu a teď najít jenom tu trafiku a budu spokojená. Ty vole, ty lidi tady vůbec neznají, co je žvejka. Ty jsi zasekli někde v prvohorách. Co by za to dala, kdyby si je teď mohla nabit? Hned mám nabito! Kážata, v Lagosu se žvejka nenašla, tak si dám chill u moře aspoň. Jelikož je to bez vejkáku napí, tak jsem se musela aspoň uklidnit. Říkejte mi flexi archeolog. Ale žvejkák nemám, tak jsem na hovno archeolog. Jestli ten žvejkák do večera tady nikdy nenajdu, tak letím do Vídně a tam mě ho doveze chábrivan. A few moments later. Bude 8 hodin žuvák někde, tak pojedu na letiště. Ivčo more, už jedu. Už chystej pučiky. Ráno stanu, hned mám nabito. Tak mám ještě chvíli času, tak vám ještě povím jednu historku. Já taky platím, pořád platím. Byla jsem v Kauflandu na nákupě, jedna chábrině mě, ne chábrině, to se nedá říct, jedna baba mě předběhla. Já jsem vzala takovou tu pletinku, já jsem ji rupla po palici, jenomže to spadlo níž, vyrazila jí to zuby a to dnes ji platím.
to je chujovina, co? Takže platím a důchod ne a ne navrch. No. Proto musím dělat TikTok. Vidíte? Na staré kolena. Chábři, vidíme se na letišti. Tak chábři, už jsme na letišti. Letiště je hrozné místo na čekání. 2 hodiny budu čekat, jak ten prd. Ale co bych pro ty puky neudělala? Tady je tolik lidí, jak jede na ohořade. Jsem kočka, jsem kus, a to je moje plus, jsem klasa. Tak jsem si musela trošku upravit. Nikdy nevíš, že tě zastihne nějaký flexi dědek. Taneček, oh yeah, taneček, oh yeah. Tak už se to blíží, za chvilku nám to pofrčí, budu ve vzduchu a za chvilku budu ve Vidni. Už tak se těším, asi nabiju. Bude točit hlavička. To bude eňo, něňo a budu spadat jak dubek. More, vidíme se ve Vidni. A few moments later. Chábři, tak jsem konečně přistála, všechno je lačest. More, teď si jdu konečně pro svého miláška. Musíme mít miláška. Ty vole, lidi, už ho mám. Ta moje vůně, to je ono. Hned nabijeme. Ještě mě čeká cesta. 2,5-3 hodiny. Jestli dáte 1000 lajků, natočím další vlog. Umrdá, já labelo, dneska bude veselo, venku zrovna pršelo, celý město mlčelo. Ice cream, bring that ice, boy. Swag, Martin Fajn, píču swag, Martin Fajn, kariéra není, píču kariéra není. Kasanova, Bulgária, často bývám off, když vylezu z baráku, zdravím mě celý blok. Všichni smrdí ví, že tu elbo jsou toho budou. Po městě vidím flexit mladý smrdy s braníkem. Naše show vypadá jak zápas party s baníkem. Slyšel jsem tvůj track, mu říká more R.I.P. Airport jste Sofie, buzerant teď co ti je. Seru spoustu lidí, ale většina mě milí. Jsem to pořád já, žádnej kluk z Vily, jenom zasranej bůle. Jsem to pořád já.